Dostal jeden z těch účastních jezdců Roger Sherman a jeho mistrovské lenčera. Takže mladý Belgičan do 25 let, 357 nám odstartoval. Do 25 let, včera jsme ho mohli vidět i na tom pódium, kdy se nám představovali. A bude chtít potvrdit tu roli nejrychlejšího jezdce ze střechou nad hlavou. Startovní číslo 57, korenní nezávání. Thank you.
soutěžní jízdě a my jsme teď tedy chvíličku tady zmrtví na startu, protože nemáme Yeah.